Ahoj. Jmenuji se Jeník a mám bipolární poruchu. Jmenuji se Blanka a léčím se z paranoidní schizofrenie. Jmenuji se Zdeněk a uzdravuju se z paranoidní schizofrenie. Ale přesto vypadáme docela normálně, ne? Možná se divíte, protože nás znáte spíš z filmů. A tam se někdy tváříme docela zvláštně. A smějeme se fakt divně. A pozor na nás, jsme strašně agresivní. A doktoři nemají nic lepšího na práci, než nás mučit elektrošoky. A naší největší zábavou je práce s ošetřujícím personálem. Pozor, a co milujeme, to je vyhazování peří z polštáře. Všude. Vy pak máte svoje šaty, takhle tady přece chodit nemůžete. Jo, a ještě jedna věc. Tváříme se asi nějak takhle. Buď se zavřenou pusou. A nebo ještě lépe, s otevřenou. Takže lidi, zapomeňte na filmy. Jsme stejní jako vy. Vychováváme děti. Chodíme do školy. Chodíme do práce. Jsme víc než stereotyp. Tak to jsme my.